Takže čau guys a já jsem u své dalšího videa. Tohle video bude moje sbírka laků na nechty, samozřejmě. Mám jich teda tolik v takovýhle malinký krabičce, jakoby. Takže jdeme na to, nechci to nějak prodlužovat. Jdeme na to. Takže jako první tady mám od Astoru tenhle ten. Takový do modra. Bledě modrý takovej. Světle modrý. Tam to moc není ani myslím. Pozdravuju ve videu! Jo, to je moje kamarádka. Sestřenice, ještě kamarádka vlastně. A máte teda 6 ml. Jo a ta sestřenice si chce udělat si plánuje udělat channel, takže až ho bude mít, tak vám potom řeknu nějak odkaz na něj a blablabla. Ale zatím ještě ne, protože no, co teprve dělám, takže jsme dál. Jako další tady mám od Eva Cosmetics, Delicate Active Calcium 12 ml. No. 12 ml. Jako další tady mám od Miss Sporty Sparkle Touch. Vypadá teda takhle. To jsou vlastně jako jenom třpětky, takový třpětkatý lak. A jo, a ten máme zase jako stejný. Jako další tady mám takové Flormar Nile Animal. Takže jako další tady mám ten od Hypothetic. Takový rudočervený. Jako další tady mám ten od Avonu, kde pracovala moje teta. Nilewear Pro. A je tam toho 12 ml. Madin UK. Takže jako další tady mám ten lak, který mi fakt hodně vyhovuje. Tenhle lak je fakt hrozně dobrý. Skoro vůbec si prostě nesměje z toho laku, z toho nechta. Já jsem to úplně z toho zblbla už. A je to teda tenhle Ice Clairs Slayers. Je neonově růžový takovej. Fakt mi hrozně moc vyhovuje, takže doporučuju. Bohužel už se teda to nepamatuju, za kolik stál. Jako další tady mám teda tenhle od Evelyn Cosmetic 3D Prism Colors. To je tenhle takový světle růžový. On vypadá jako na té kameře, že je takový jakoby bílej, ale on je světle růžový. Jako další tady mám tenhle, ten je od Sally Hanser Hard Sniles Extreme Wear Nile Color. Vypadá teda takhle růžové.
Když tady mám tenhle neonový zelený. Je zelený a vypadá na té kameře, jako kdyby byl žlutý, ale je zelený. 11 ml. Žádná C37. A jako poslední tady mám tenhle od She Salesman. Vypadá jako takový, něco jako zase třpitkatej lak. Prostě, že máte na rukou třpitky potom. A to by teda bylo všechno k tomuhle videu. Já doufám, že se vám video líbilo. Jestli jo, tak dejte like, jestli ne, tak blbý, no. Tak, čau.